Tak tohle je? Jak se jmenuješ? Černochová. No řekni to, celý jméno. Řekni to. Martě Černochová. Tak to je Monča Černochová. Tady to je. Jak se jmenuje? Kája Vaňková. A jménem? Kája. Kája Vaňková. Natálka Novotná. Ukáž. Natálka Novotná. Tady to je Marta Kašpárková. Ty bys tam byla, no to je to. To je Monča Černochová. Kdo? Páťa Smetanová. Páťa Smetanová. Andrea Zuláková. Andrea Zuláková. A Kašpi, ty mi řekni, co tam měli ty kluci v té chatce. No, zanulovaný. A proč? Protože tam měli mrdník. Jo, tak vidíte, jak mluví 7letý holčičky dneska, jo. No a... Takže my nemáme žádný desítky, protože furt máme na pokoji samou špínu. A my nemáme desítky kvůli Leontýně. A holky, jak jste mi říkali na táboře celou dobu? Tatínko! Táta. A Kašpi, jaký to měli v té chatce, ještě jednou řekni. Zanulovaný a měl tam mrdník.